What up? Zdravím všechny u týhle 420 reakce, brácho. Měl jsem teďka určitou zajímavou, velice zajímavou věc. Je to tady, já vám to ukážu, jestli to půjde vidět. Je to takový lemon haze. CBD. CBD, ano. Pokud by chtěl někdo se mnou spolupráci s CBD shopu, není problém, ale trošku pozměníme písmenka, domluvíme se a najednou z CBD může být i kvalitní spolupráce v něčem jiném, že ano. To není problém, brášku. Ne, zdravím tě, vítám tě u tohohle videa, 420 osápíme. And smoking weed, brášku. Bych to mohl pustit, co? OK, let's go. Jo, zapomněl jsem zmínit, na co reagujem. Tady to máte napsaný. Musí zareagovat na bombu, brácho. Ne ta bomba, nebo ne? Uvidíme. Ukaž, Lukáši. Takže ahoj, já jsem taky Lukáš Vosap, seznamujeme se spolu momentálně. Doufám. Co to je za jazyk, bracho? Ty jsi mi uvedl Lukáši do něčeho a já nevím, co to je. To mi musíš vysvětlit ten jazyk. To je tureština, bracho, ty jsi Turek. Prodáš mi kebab, bracho. Ne, já si srandu, já to nemyslím vážně, já to nemyslím nějak zle, já si dělám takhle srandu jenom. Nic ofenzivního, neberte to vážně, prosím. Každopádně si to jdem pustit, turečtina, asi Turecko to bude, hádám, nevím. Bomba, bomba. Počkej, co to je za auto, bráško? Počkej, ne. To jako v Turecku jedou taky bomby, jo. Tam je ta vlajka, že jo, takže to bude asi, no. To tam jedete taky bomby, jo, tady hrajete nějaký Scrabble, nebo co to je. Dobrý den. A proč to Porsche, brácho, má XPZ-ku Bomba 44? Ty graficky upravený, nebo to tam fakt máte? Protože si ty auta jsou vaše, brácho, tak. Tak to je bomba, brácho. No, hustý, pěkný, zajímavý. Ale jo, sedá si tam. Nebo ne? Počkej, to je tý ženský? Já nevím. Prosím. No, nebudu tady hodnotit auta, ale Lamborghini jako v klipu má málo kdo, jako. Nebo ne? Já nevím. Asi si to dá půjčit. Gucci belt, oh my fuck. Já jsem na stejný vodě, brácha, cítím to. Tohle to podle tvaru bude Bavorák. Nebo Mercedes. Oh. Ta holka je taky bomba, brácho. Oh, ty vole. Auto nebo holku? Auto. Protože... Buďte chytrý, brácho. Budeš mít auto a na auto zbalíš holku. Na co zbalíš další holku holkou? Ničím. No, můžete si dát trojku, ale... Málo, je to těžký, brácho. Cokoliv bude, nám je bomba.
děda zabil. Cokoliv udělám je bomba. Nechápou to, že jedu kompa. Mixuju reggae a trrr, je to bomba. Reggae a trrr. Je to bomba. OK. Mě by zajímalo, jestli mu ty týpci jako vzadu a ty ženy rozumí, jako, asi ne. Uděláme hit, musíme umět zaujít. Musíme umět, brácho, no my to dokážeme spolu, domluvíme se. Spolupráce, e-mail. Napište mi do komentářů, že chcete to, že máte zájem. Nostalgie Cannabis, to byl Milan Pus, jo. Tak se jmenoval. Je to Bavorák, dobrý den, ty kola, ty vole. A je to štěstní žení, jo. To já můžu tyhle bavoráčky, no, ty se, to víš, že jo, no. Je to bomba. Pozitivní energii přesouvám, přímo z mýho času k tobě promlouvám, svoje limity do toho posouvám, pořád je do dopředu já necouvám. A pozitivní energii přesouvám, přímo z mýho času k tobě promlouvám. Teď jsem pochopil, proč se to má 420 IP, brácho. Teď jsem to pochopil. Hele, seděte si k tomu. Vemte si frajera, velkýho frajera, skleněnýho nejlíp frajera. Dejte si skleněnýho frajera, brácho, a tohle bude frajerství pro vás, ta písnička. Užívejte si to jenom. Pořád je do dopředu, já necouvám, cokoliv udělám je bomba. Nemusím řešit text, nemusím řešit nic, to je ono, to je to jednoduchý, přesný, trefný, trošku, je tam trošku to, jak se to jmenuje? Ego trip, je tam trošku ego trip, jsou tam drahý auta, ale je to energický, pozitivní. Nechápou to, že jedu kompa, mixuju reggae a trrr, je to bomba, hej, za tvé, je to bomba, hej, cokoliv udělám je bomba. Je to bomba. Yes. Je to bomba. Za tvé je to bomba. No já musím, brácho. Já si dám. No jo. Dali se někdy bude další Balím tu raketu, co schoří jako hater. Oh my fuck. To jsou deep bars, bráško. No, každopádně, děkuju, že jste se dívali. Uvidíme si u dalšího videa. Já se velice omlouvám, co tady dělám za věci. Já za to nemůžu, to je prostě život, bráško, to je život. No nic, 10 minut reakce. Děkuju moc, že jste se koukali. Uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hlavně krásně. Posílám vám pozitivní energii, protože negativní ani nemám momentálně. Tu jsem nechal brácho ve sklepě někde, jsem jí zakopal prostě, víš to. Teďka mluvím nějaký úplně, víš? Jsem jí zakopal, víš? Ve sklepě, víš? Nechal jsi mi tam, víš, tam v sklepě. Tu pozitivní energii, víš? Jsem jí tam. No, nebudu tady dělat rapárnej, mluvím jak hrozný to, nedívejte se na to video, brácho, nedívejte se. Je to bomba, brácho, mějte se krásně, čau. Děkuju Lukáši Doupé za krásný hit.
Líbí se mi to, bomba je fajn track, už si se pustím. Děkuju. Čau.